Little Spice, Špionky. Chceli by ste byť tak silní, aby ste rozlouskli ořechy v podpaží? Nebo zvládli dvouhodinové cvičení za dvě minuty? Nebo využívat břišní svaly na praní místo valchy? Jestli chcete dosáhnout vrcholu fyzické dokonalosti tak jako já, objednejte si ještě dnes mou sestavu cviků. Vuprobik. Kavárna v Malibu ve 12.39 popolední. Takže tu máme malé twisto moka a čerstvě propečený křupavý rohlíček. Zdaní to dělá 18.11. Děkuji. Ahoj lidi, vítejte v Malibu Café. Čím mohu oživit váš krásný den? Já už jsem živá dost, ale můžeš mi udělat bezkofeinový karamel s velkou pěnou. Clover, přece víš, že je to na přípravu ten nejsložitější nápoj. Je, Alex, nejsi už přepracovaná, měla bys jsi odpočinout. Alex, pojď s námi do tělocvičny. Mám cvičení nad hlavu. Kdo tu mluví o cvičení? Já si tam jdu prohlédnout pěkně udělané kluky. Ale já jsem tu ještě další dvě hodiny. To je smůla. Tak mi udělej ten karamel s velkou pěnou. A já si dám dvojité dvakrát převařené africké latte. Britney, řekni mi prosím, že nemáš žízeň. O, já mám ale hroznou žízeň. Udělej mi ten největší osvěžující drink, co tu máš. Žádný problém, slečno. Skvěle perfektní. Bezkofejnová káva, dvojité latte a skořicové dvakrát převařené Alexučíno. Podle mého předpisu. To má jedinečnou chuť. Jsi nejlepší, Alex. Ahoj. A ty ta nejhorší. Víte, to Alexučíno je vlastně docela dobré. Je, prošli jsme aerobik. To není aerobik, to je vuprobik. Ale jak mohou znát super tajné bojové posilovací cvičení naší organizace? Ano, jen my máme povolení, abychom si užívali tyhle cviky. A Mandy cvičí vuprobik taky, to je hrůza. Je to divné, zní to, jako by zpívali nějakou melodii. A všechno je na DVD. Tak tohle už je teda kritické. Zdá se, že vuprobik je trochu moc těžký pro netrénované špiony. To cvičení bylo tak intenzivní. Úplně jsem zapomněla, že cvičím. Ahoj, holky. No, to vypadá jako pořádný cvičení. Něco nového? Jo, je to poslední nejsenzačnější cvičení ze všech. Vup, vup, via. Vy jste pořád jako staromódní fosílie. Měli bychom to říct Jerrymu. Nouzové volání vůb. Tohle je nouzové volání vůb. Omlouvám se, děvčata, ale zastihli jste mě při ranní rozcvičce. Když mluvíš o rozcvičce, někdo ukradl super tajné bojové cvičení vůb a dal ho na DVD. Co? To není možné. To cvičení bylo vytvořeno, aby si naši agenti osvojili nejúčinnější bojové techniky, kdyby se dostalo do špatných rukou. To je neuvěřitelný, že jste sem šli beze mě. Je nám líto, Alex, ale tohle bylo velmi naléhavé. A nechtěli jsme tě rušit při tvé práci. Zřejmě se tu objevila bezpečnostní skulina a vy, děvčata, ji musíte rychle ucpat. Kdyby se vůb bojové cvičení dostalo na veřejnost, mohla by to být katastrofa. Tahle výbava vám pomůže při vašem vyšetřování. Super protihlukové ušáky. Páni, ty jsou krásné. Když si je navléknete kolem ucha, utlumí to všechen rušivý zvuk. Utlumí to i hlas Mandy. Blink blink bumerang, zlatý náhrdelník, který se otevře jako smrtonosný bumerang, síť vrhající zasenka. Konečně, oční make-up, který vydrží. Přísavné boty Go-Go, teď navíc přísavný projektily a lajzrový plník na nechty, starý, ale pořád dobrý. Přesně jako Alex. Západní pobřežní kolej v 1.42 odpoledne. Dobrý.
Mindy a Mindy končí surfování ve dvě, takže máme 20 minut, abychom našli to DVD. Počkej, někdo by toto měl hlídat. Alex, co kdybys to tu ohlídala? Máš pozorovací talent a potřebujeme dobrého pozorovat. Ano, pojďte. Hrůza. No, když člověk vypadá tak jako Mindy, tak asi potřebuje od všeho spoustu. To vykupují celý obchodňák, nebo co? Hele, asi bychom měli odtud zmizet. Myslím, že nikdo nestojí o to, aby nás tu načapal. Našla jsem to. Pojďte lidi, podívejte se na tu senzaci. Se cvičením VUK budete vypadat taky tak. Zlodějské cvičení? Ten zcela nestydatě ukradl techniku bojového cvičení VUK. To je brazilská rituální domorodá muzika. To se dá získat jen ve specializované fonotéce. A ty to znáš? Proč? Musíme se na ní nalogovat a zjistit, kdo si půjčil tuhle hudbu. Máš pozorovací talent. To je pravda. Pozoruji, že se mi snažíš sebrat moje místo. Je. Yeah. Dneska jsem celý den neměla laté. Nesnáším, když nám odliv ukončí hodinu dřív. Proč potom platíme školné? Potom cvičení VUP je surfování mnohem snazší. Rozhodně. Promiňte, slečno, děláme průzkum o kvalitě naší kávy. Můžete vyhrát roční předplatné na naše latte. Roční předplatné latte? Chtěla bych s pěnou. Máte ráda latte jen tak, nebo pěnivé, nebo napěněné se smetanou? No, řekla bych, že... Děkuju vám, dámy. Myslíš, že vyhrajeme? Páni, to bylo jen tak. Kde jsi byla? Musela jsem se schovat mezi trikoty Mindy. Mám to. Teď se dostat i do její databáze. Jen jedna osoba si půjčila brazilskou domorodou rituální hudbu, ale mají jen její iniciály MM. Mindy a Mindy? To těžko. Jedině, že by měli letní dům v Peru. Ta adresa je někde v Andách. Andy v 6:38 večer. Lamy jsou tak elegantní. Britney, veď tu svou bestii. Myslím, že tě má ráda. Dům s adresou MM asi není jen letní sídlo. Výborně, Clover. Nech mě hádat. Zase mě chceš nechat tady na stráži? Po tom, co se stalo minule, asi bude lepší, když za nás budou hlídat lamy. Myslím, že to nikdo není. Rozdělíme se, abychom toho více prohlédli. Kdo chce být v mém týmu? Já! Tak to já budu sama ve svém týmu. To je odvaha. Ne, já jdu s Alex. Škoda, že Sam a Alex mají ten laserový pilníček. To je fakt škoda, protože mám zdržení opratí lamy roztřepené nechty. Kdybychom se tam tak mohli dostat. No, když ty boty můžou vykopnout věci ven, možná, že nás mohou nakopnout i dovnitř.